Pařany Mysykovice začíná se o 25 minut díl. Ale to se tady možná.
Máme my, u záda. Pojďte zpátky, ale. Budeme se dobře. Už takový rány, ty vole. Lena! Kudorej. Ne, už ne. Napri! Takže napri, zkus to. Ježíš, co? Hej, tam už chci asi dva! Arru! Vili, hrajte! Pojď sám! Jdi! Sám! Ty vole, dej to! Mil zasvěl, ty vole, tak se jistě nejprávě. Pojď, pojď! Nebuďte se hrát, kurva! Já jsem malo. To je ono, pojď! To zde, vole! Ale on chtěl hrát 15 minut, pak to si ho pak hrát 5 minut. Podívej se, co je tam! On má plnou opravdu, ty vole, ty vole. Třicátá první minuta, 1-0. Branto, pojď to hrát teda odzadu a nevytahuj se. Nás to nebaví. Honzo, jestli nás to nebaví, tak nehrajte, vole. Honzo. No. Budeme uklonit. Je to skáče. Podrž, podrž to! Hezky, Peťo! Vece! Vado, máš! Na druhou, vece! Pojď! Pav! Dobře! Ten tam je to! Krasko! Ještě fakt? To je ono, pojď. Útočíce. Peťo, Peťo, jde, pojď. Ne, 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 ne,
Ty vole, nápry, připravte si to do prdele! Dejte si palit, dejte to! Dobře! Připrav to! A tam nikdo není? Hraj to! Tam, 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 Poločas 1-0. Hej!
daleko, jdeme samu! Můžeš lajnu! Hele, hele! Juna rajka! Hoši hraje! Taky, taky! Hej! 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 Hej!18. minuta druhého poločasu 1-1. Minuta 1-2. Stále, a hned! Pomoz za stol! To není výhoda. Vidu, vážu, dívej! Blasta! Dívej to! Dobrá, dobrá byla! Peťo, byl tam Blasta sám! Pojď nahoru, Láďo, zvrat se!
Podívej se. Pojď se vrátit to štá, abych na svoje taky domluví. Já vím, je to, to musíme to dojet, pojďte. Zakonči to, ale! Oši, hrajte! Ty pane, ty jo. Hoďa, Kejdi! Otec, pojď! Pojď! Předěj! Pojď! Stav! Vlastně už jste nenormální, fakt! Jste nenormální! Kuráci, ale co chce rád udělat? Nevím, vole. Tohle nám se rozbit, fakt ty vole. To viděl, ty tyhle ty tvoje keci, vole. Proti! Boži, vole, vás udlák nedáky! Dobře, dobře! Nápěj, pojď pryč! Hrnu! Proč to děláte, ale tohle? Konec 1-2.